Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na dvě skupiny slov. První z nich jsou slova, která mají v singuláru nominativu na konci ch. Mluvíme o slovech mužského rodu životného, jsou to maskulina animáta. Nejprve si řekneme, jaká je forma například ve větě to jsou, to znamená v nominativu plurálu, a potom jaká je forma v akuzativu plurálu, například vidíš ty, tak pojďme na to. To první už určitě znáte. Češi žijou v České republice. Jsou vám Češi sympatičtí? Hroši jsou zvířata, která můžeme vidět v zoo nebo v Africe. Lenoši jsou lidé, kteří jsou líní. Slaboši jsou lidé, kteří jsou slabí. Kazaši jsou lidé z Kazachstánu. Černoši jsou lidé, kteří mají černou, tmavou, hnědou kůži. Jsou to Afroameričané. Běloši jsou lidé, kteří mají bílou kůži. Jsou to asi původem Evropané. Divoši jsou lidé, kteří jsou divocí. Padouši jsou lidé, kteří jsou zlí. Hoši, to jsou chlapci, to jsou kluci. To je takové formální slovo. Mniši, to jsou muži, kteří žijou v klášteře například a v některých církvích nemají sex, mají celibát a věří v Boha. Svůj život dali Bohu. Valaši, jestli to je s malým v, tak to jsou koně. Ale jestli je to s velkým v, tak to jsou lidé z Valašska. To je jedna část Moravy. Tak a teď akuzativ. Máte rádi Čechy? Viděli jste v zoo hrochy? Zavolej ty dva lenochy. Musí nám pomoct. Nemám ráda slabochy. Mám ráda silné lidi. Znáte nějaké Kazachy? Viděla jsem v centru černochy. Normálně vidíme v České republice hlavně bělochy. Dívala jsem se na ty dva malé divochy, na dvě děti, které běhaly a hrály si. Policie už chytila ty padouchy. Pozvala jsem dva hochy a dvě děvčata. Dívala jsem se v televizi na buddhistické mnichy. Moje babička měla dva Valachy. Nebo znáte Valachy?
lidi z Moravy. A teď se podíváme na slova, která mají na konci h. Těchto slov opravdu není tak hodně. Ani slov, která mají na konci ch, není tak mnoho. Stejně jako na předchozí stránce budu nejprve psát nominativ. Takže pstruzy jsou ryby, které žijou v řece. Kozorozy jsou lidé, kteří se narodili na konci prosince nebo na začátku ledna. Jeden bůh, ale množné číslo bozy. Ještě existuje varianta bohové, ta je frekventovanější. Dobrodruh, dobrodruzi jsou lidé, kteří mají rádi dobrodružství, kteří rádi dělají něco zajímavého, něco netradičního. Soudruzi, to slovo se používalo v komunismu. Místo dámy a pánové lidé říkali soudruzi a soudružky. Slovo druh se v Česku tak hodně nepoužívá ve smyslu partner nebo přítel, ale někdy to můžete vidět. Takže druh a druzi, i když taky existuje forma druhové. Vrah je člověk, který někoho zabil. Takže vrazi jsou lidé, kteří zabili jiné lidi. A sebevrazi jsou ti, kteří zabili sami sebe. Už nechtěli žít. Tak, máte rádi pstruhy nebo kapry? Nebo lososy? Znáte nějaké kozorohy? V každé zemi mají lidé jiné bohy. Dívali jsme se v televizi na různé dobrodruhy. Komunisté pozvali na diskuzi své soudruhy. Musíme počkat na své druhy. Policie už chytila ty nebezpečné vrahy. Nepovedlo se zachránit ty sebevrahy. Zemřeli. No a nakonec nás tady čekají ještě 3 slova. Jsou to výjimky. Je to nepravidelné, nejsou tam jednoduché změny. Takže člověk, to jsou zajímaví lidé. V mluvené češtině, v hovorové češtině také můžete říct lidi. Ale jestli chcete mluvit spisovně nebo když píšete, tak tam se více používá ta forma lidé v nominativu. Přítel, to jsou mí přátelé. Jestli je to ve smyslu kamarádi. Ale existuje taky forma přítelové, jestli to je ve smyslu partneři. Přišly moje kamarádky a jejich přítelové. A kůň, množné číslo je koně. To jsou krásní koně. A jak bude akuzativ?
Znáš všechny ty lidi? Takže v akuzativu je správná forma lidi. Pozvala jsem všechny svoje přátele jako kamarády. Ale pozvala jsem svoje kamarádky a jejich přítele. A dívali jsme se na krásné divoké koně. Takže tohle byla slova mužského rodu životného, která mají v nominativu plurálu na konci měkké i plus pár výjimek. A v dalším videu se podíváme na slova, která mají na konci e s čárkou. A řekneme si, kdy neexistuje jiná varianta a kdy ano, protože někdy jsou varianty 2, jako například tady bozy a také bohové. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc vděčná, když mě podpoříte taky přes PayPal nebo si koupíte něco na www.janaslav.cz. Mějte se krásně, nashledanou.